Čus lidi, já vás vítám u dnešního videa. Dneska, jak můžete vidět, tak to bude ze hry Euro Truck Simulator 2. Dnes je to druhý díl a tady mi někdo vjel do toho, do cesty a jak si, už jsem v tom trošku napřed, za prvý jsem v 9. levelu, za druhý zadlužil jsem se a koupil jsem si tahač. Už jsem se ho i trošku vylepšil ze Sleeper na Globetrotter XL. Mám tam vylepšený motor, jak dole můžete vidět, že tam mám dolní nosník a tak dále. Takže to by byla jedna z věcí, co se týče Euro Truck Simulatoru. A druhou věcí je, že mám opět rozjetou zakázku a schválně jsem to udělal, takže jsem to nejdřív rozjel, protože i tak by byl díl hrozně dlouhej. A třeba, jelikož je Silvestr, tak si můžeme dát. Sakra, prší. Shit! Kurva. Kolik mám poškození? No, 1%. Dobrý. Jinak, kdyby něco, já jsem šíleně... jakoby... Mám šílený problém. Jelikož prostě a jednoduše... Nemám na opravy. No to je ten problém. Už jsem si koupil i... Jo, ještě jedna věc. Co se týče tahačů, tak hodlám, až splatím tuhle tu půjčku a budu mít nějak lepší tahač, už ho budu mít i opravený, nebudu kvůli opravám někde to, tak se můžete těšit, že nějak zhruba za 5 dílů bychom mohli koupit garáž, koupit stahače a někoho zaměstnat. Já právě čekám na ty, když se podíváme, personální agentura, najmout řidiče, tak řidiči nejsou moc dobrý. A já jak si chci řidiče, který má ADR-ko licenci, je mi jedno, jaký ADR-ko, prostě nějakou licenci prostě. A protože pak je to prostě lepší. Tak, motor selhal, že jo, klasika. A projedeme mítnou bránou, jak tak vidím. No, každopádně, když se podíváme na moje tahačisko, tak můžete vidět, že právě jelikož jsem si koupil ADR-ko na hořlavé kapaliny, tak vezu naftu nyní od LKV, ani nevím kam. Ale prostě mi motor selhává, takže se tam budu snažit jenom to. Mimochodem bych vám rád popřál šťastný nový rok, jelikož dneska je Silvestr. Jelikož dneska je Silvestr, už si to přepnu, jelikož je Silvestr, že jo, tak bych vám rád popřál šťastný nový rok. Doufám, že jste tento rok přežili ve zdraví. Každopádně já se budu snažit, teda aspoň já, se budu snažit, aby mi vyšel plán oddělit se od kanálu. Ano. Asi všechny videa, co stály za něco, moje videa, tak asi, já nevím, já dám asi na svůj kanál, protože a jednoduše, Lopaha tady moc teď poslední dobou netočí, skoro vůbec, a já taky teda moc ne, ale občas jako něco vydám, ale hodně občas, a třeba dneska ještě bude jedno video. Jo, já jsem zaplatil splátku, no tak to je výborný teda. To jsem zvědavej teda. No nic no. Každopádně dneska by mělo vyjít ještě jedno video. Jestli mi to teda vyjde, co mělo by vyjít kolem půlnoci, kde budeme odpalovat rachejtle. Mám sebou nachystaným nějaký kompakt, nějaký lumpík, co to jmenuje, pak tu mám čertíky a nějaký petardy a ještě tu mám raketomet, což je něco jako menší kompakt. Jo.
A já nevím, kudy budu já projíždět, protože já s mítnou bránou nemám moc zkušenosti, ale co jak jsme jezdili na dovolený autem, tak já vím, že traky většinou jezdí až sem, dozadu. Jo, kolik mě bude stát mít projetí mítnou bránou? Kolik mě to bude stát? Jo, aha, já ještě nic nebudu platit. Pardon, ono to nejede. Jo, já si mám nejdřív lístek a teprve až potom budu platit. Zbočkáme na tohle. Hle, mejiždě až trošku odtáhne pryč. Teď mi to... Tak to je dobrý, hle, mejišť teda. Jak to tam vypadá, no. Jo, tady bude dálnice placená, OK. Motorcell. Ty vole, já se podívám na diagnostiku. Tak asi motor, převodovku a podvozek nejmíň budu muset opravit. Bude to sice... Ten podvozek bude stát... Ty... Pytle, čoveče, já... Ne, nejlepší by bylo, kdybych to nekupoval po kouskách. Nejlepší by bylo prostě, kdybych to sakum prásk prostě... koupil celou opravu. Jenže na to nemám peníze. A v jedné zakázce získám minimálně 1%. Ty jo, mě už to skoro nestartuje, no do háje. A to ještě to nesmím pořádně podělat. Protože jestli to tady totálně podělám, tak budu platit takový prachy, že by se z toho člověk podělal. Mně se to nelíbí, já si to uložím. A jedeme dál. Jo, tamhle už můžeme vidět, jedeme do firmy Steinbruch a jedeme do lomu, takže tam aspoň bude jednodušší parkování, snad to tam někde nevylamím totálně. A já nevím, nepřijde vám, že tady to je docela to. Že tady to je docela krátká placená silnice. Fuj. Já kdybych se teď nepodíval na cestu, tak jsem to napálil do toho. Víte kam? Tak jsem to napálil normálně do sloupu. Pane bože, já jsem matlal hroznej. Jo, no tak my tam dostaneme lístek. Oni pojedou rovně, objedou to, že jo? A to a nic nezaplatí. A jaký dobrý, no? Já si to zaplatím, protože já to nechci objíždět. Teda já nevím, jestli ještě budu něco platit, já to fakt nechápu moc. Já jsem s mítnou bránou nikdy neměl tu čest. Metz a my jedeme do Strasburku. Do lomu. Tak, tamhle už někde. Tyjo, mi tam vadí zrcátko. Jo. Jestli vidíte, tak tamhle už je mítná brána. Je dobrý, no. A traky opět asi jezdí sem. Co jsme jezdili z dovolených. A tady už budu platit, že ano. 200 korun, no tak to jde. Se myslím, že zase budu platit kolik tisíc. A já platím, dá se říct, nulovou částku skoro. Já bych se do Strasburku možná nechal odtáhnout, jenže to já nechci, protože ten lom, on je docela od města odtrhlej. To bych musel tuď takhle přes tu dálnici, to zase to. Ale pro mě je to kratší tudy, než to takhle celý objíždět, že ano. Protože ten lom je trošku od to odklopený od města.
Jo, doufám, že... Já jsem se ještě nedíval na to video, kde jsem jakoby... Na to minulý video, takže nevím, jaký byly ohlasy. Jo, kdybyste měli nějakou námitku na můj force feedback na volantu, tak se určitě ozvěte. Já tam dám nějakou hudbu na pozadí, aby ten force feedback nebyl tak slyšet. Kdo by nevěděl, co je to ten force feedback, tak to je vibrování na volantu. No ale jdem, co u mě to, se to nelíbilo. Já mám ještě jeden profil tady na tom a tohle to právě nechci. A já jsem jel, on kámoš jel z Prahy do Plymouth. A jak si po té cestě byl celý rozvibrovaný z mýho volantu, jak to držel. I když já jenom volant držím, dá se říct, jakoby palcem. Druhou ruku mám opřenou o stůl, tu první taky, a jenom jakoby trošku tím volantem jenom nakláním. Ale když jsou zatáčky, tak to trošku jinak dám. Jo, třeba tady, když je zatáčka, tak teda trošku ten volant chytím pevně do rukou, ale jinak to... Já úplně nevím, co tu melu. Panebože, rychle. Dobrý. Se nějaký tranzinec tu jezdí. Že tak. Tak. My už tam skoro budeme. A nevím, jestli tady to bude jediný, co dneska bude. No, jediné video to určitě nebude, já chci vyfotit, jak budeme bouchat rachejtle. Motor selhal, to je klasika, že ano. Ježiš, ale pane bože, já pak asi rychle odcestuju do Hanoveru. Počkej, já tam budu za takovou hočku, tak 5 hodin budu cestovat. Tak se podíváme na nabídku nákladu. Hanover. Tady vidím něco, no tak to určitě ne. Oni ty zakázky se budou asi to. Vypršení. No tak to je dobrý, jak se nemusím nic, že jo. To oni se zakázky obnoví, protože já nevím, jako mě se nechce ztrácet čas tím, že bych jel z Lomu někam do Strasburku. Hleda, že bych měl nějakou zakázku v Lomu, což asi mít nebudu. Ještě se můžu podívat. Strasburg, Steinbruck, je tu něco. Luxemburg, no tak odtamtud jsem teď odjel. Steinbruck, Stuttgart. No tak na to kašlu teda, totálně. Protože to jedu sice kolem města, je to za šit peníze, dá se říct. Skoro, to je skoro zadarmo zakázka, jako. Fakt, jako, tolik kilometrů najet za pár šupů, to fakt, jako, nechci. A docela se mi to laguje teď. Když už to je v pohodě. Chcem žít a na červený stát nebudu, takže vyjedem do protisměru a zase zpátky. Tak. A nebudeme stát na červený, takže tak. Tady už se nesmí předjíždět, jenže já jsem žid. Hroznej. Brý, tady jelo auto, takže... Ještě, že jsem trošku přidal. Když se rozjedu, tak bude zelená, že ano. Tady stejně asi počkám. A když zase jde takový. No tak to počkám, že jo. To nebudu riskovat. Aby mi tam ještě vjelo auto, že jo. To fakt nechci. Jo, zapomněl jsem dát blinker. Shit, tak to byly zahryzy tohleto. A jen doufám, že tady to video bude použitelný jako tamto, protože jako jestli se mi to zase bude v Media Playeru takhle lagovat jako teď, tak prostě už to asi ukamenuju, protože fakt jako já už nevím, co bych dělal, fakt. Fakt nevím, protože jako já jsem si
já už jsem tam měl natočený asi 5 videí, že jo. Jinže, au. Jinže tady je problém, že prostě se to moc lagovalo. I když se mi to teď ve hře moc nalaguje, tak prostě v Media Playeru se to tak lagovalo, že prostě video bylo nepoužitelný, takže tak. A teď to jede docela dobře, to jako se naštvu, jestli to je to. No takže jo, když tak to dám zrychlení, to se vždycky trošku lagy odbrzdí. Aspoň trochu teda. Dobrý, no. A teď jsou zahry. Teď byly takový intenzivní lagy neustálý. No jo, moje grafická karta je taková low, taková na hovno. A je to tady, už tu budeme, že ano, ano, budeme. Sám mě štve ta intenzita volantu, protože tam je to těžší zatočit než tam. Že ano, tak, když jsme se trošku vyjeli z cesty. Nicméně nic nám to nepoškodilo, pořád máme jenom poškození 1 na nákladu. Tak, tady budeme mít teď odbočku, takže já myslím, že teď už můžeme dát blinkr. Tak ještě chvilku počkám. Ježiš, ale to je fakt hrozný, ten volant můj. Ne, na tuhle stranu se to zatáčí líp než na tuhle. Počkat. Ukáž, jak to teď je. Jo, tak teď s tím teda budu muset točit jak teda hovado, fakt. Aspoň si s tím volantem už trošku zatočím. OK, tak to mi moc nevyhovuje. Tak to dáme tak na půl, ať si... To není tak intenzivní, ale ať si s tím trošku zatočíme taky. OK, tak si to asi necháme tak, jak to bylo, protože tady nazbíráme daleko víc poškození než předtím. To si trošku zvýšil intenzitu brždění. Ten lom je úplně na hovno! Tak a tady se úplně dobře brzdí, teda brzdí, parkuje. Pokud nemáte šílený seky. Tyhle seky, taky mluvím jak nějaký lidumil. Cože, to už se to otočilo o 360, jo. Motor selhal přesně před tím, než chci zaparkovat.
Tak. Ano. Ještě chvilku a možná už bych mohl mít na opravu. Každopádně já teď udělám jednu věc. Podíváme se, jestli máme nějaké vylepšení, to asi ne. Ježiš, počkat. Tyjo, mě zbývá docela málo do 10. úrovně a to se mi otevře mrtě poškození a já na to nebudu mít prachy, takže to mě úplně štve. Jo, počkat, ještě jedna věc. Zpráva společnosti, zpráva garáží. Okamžitě odcestovat. Takže za chvilku dorazím do Hanoveru. Ano, do Hanoveru, nebo Hanover. Nevím prostě, au, jak se tomu říká. Tomu městu prostě v Německu nějaký, že jo, kde jsem začínal. Myslím, že Hanover. OK, to právě nechci, já chci. Můžete odpočinout? Můžu, ale já prostě jsem hrozný žid. Že ano. No jeď. A kde se mám postavit na to, abych mohl jakoby odpočívadlo, víte co? Já nechci spravovat garáž. Dobře, já si musím popojet trošku dozadu, co? Už to tam bylo. Pojď. Já nechci spravovat garáž, pane bože. No, pochopte, že já žádnou garáž spravovat nechci. Já už prostě nevím, co mám dělat. Jak se to dělá, pane bože, kam se mám postavit? No, chci spravovat garáž. Ještě chvíli a... tak co, vej, ach jo. No jeď, ach jo. To je to tak těžký. To je tak těžký, jednou sem zajet a vychrápat se. Počkej, F8. Pochopí tady někdo, že nechci spravovat garáž. Jde to někde tady? Zpráva řidičů. Jo, fakt. Jak si tu mám probavy? Už to tam... Jo, aha, takže já vím, jak to mám udělat. Já udělám to, že teď pojedu dozadu, budu couvat, budu... Už to tam bylo, někde tady, že ano? Ano, už to tam skoro... Tady? Tak ještě jedna věc. Ještě jednou to zkus. Někde tady to... Tyve, pochopí tu kurva někdo, že nechci spravovat tu zasranou garáž.
Pane bože. Ještě chci chrápat. To je na mě moc silný kafe. Ano, a za chvilku platím splátku. Tak. No jeď. Teď se podíváme na opravy našeho táče. Konečně, já se omlouvám teda za můj slovník, jakože, ale jako, já nevím, co je, to se musí stát zrovna mě. A na chodník nechci jet, nebo nám to přidá poškození, já to moc dobře znám. Zaplatil jsem půjčku, no to tak teda nevím teď, jako jak budeme platit opravy teda, no. Motor selhal, ale prd selhalo, joč. Já už do toho servisu normálně nedojedu. Teď zase chystám nějakou... Výjimečně nebyla od semaforu žádná zrada. OK, ještě jednou mi to chcípne a já tam fakt nedojedu. A dám tady enter a dám potvrdit, protože vidím... Už tam budu. No tak. A kdykoliv zaplatím. No tak tady už na tom nemám co ztratit, že jo? Dobrý, tak jsme si to kompletně opravili. Nemáme skoro žádný prachy, takže se podíváme na nabídku nákladu. Hanover. Žádný ADR-ko tu není. Cena. Hanover Kiel. Chuť si to potvrdit, fakt, že jo. Cože jenom za 200... To je ještě horší. No tak. OK, tak my asi vezmeme tuhle tu zakázku, ale asi už v příštím díle, protože dneska už jsem totálně vytočený. Takže já se s vámi zatím loučím a čau.